víceméně ta cesta začala nějak po zápase vlastně s Dacem, který jsme odehrali s Michalovcemi vlastně v DAC na stadioně v Dunajské Stredě, kde ten zápas nedopadl pro Michalovce úplně nejlépe, protože vlastně vítá se v poslední sekundě jsme dostali gól. A tak jsem určitě byl velmi z toho zklamaný, no ale nakonec vlastně z toho vyšlo to, že jsem se dostal do Dunajska jako trenér. V tom týdnu vlastně po tom zápase mě zástupce klubu kontaktoval ohledně, jak to se mnou vypadá v Michalovcích, kdy mi skončí smlouva, jak mám dlouho smlouvu a tak dále. Takže tam v té době jsme začali nějakým způsobem spolu komunikovat a víceméně potom ty intenzivnější rozhovory nebo i ta vlastně dotažení té spolupráce přišlo potom v závěru ligy a vlastně po skončení ligy, kdy jsme dotáhli potom i detaily ohledně smlouvy a těch dalších věcí, takže víceméně nějaké asi 2 měsíce to jsou, kdy mě Dac oslovil, abych uvažoval té nabídce tady vlastně jít pracovat. Dohodli jsme se vlastně s klubem na spolupráci na 2 roky, kdy bych měl být jakoby trenér u A týmu, trenér brankářů a samozřejmě trochu i být nápomocen nebo být nějaký takový supervisor vlastně i pro mládež, kdybych měl spolupracovat vlastně s trenéry golmanů, co se týká mládeže, jako Maťou Matlakem, tak Filipem Mentelem, kde bychom měli pomáhat v akademii rozvíjet mladé kluky. No určitě mé cíle jsou takové, jaké jsem měl v Michalovcích co nejvyšší, čiže vychovávat skvělé golmany tak, aby Dunajská Streda byla spokojená a samozřejmě to se týká té klubové úrovně, tak je to trošku určitě vyšší ambice, než byla v Michalovcích záchrana. Tady bych byl rád, kdyby se nám dařilo hrát na špici ligy a samozřejmě zabojovat do evropské poháry nebo kdyby se nám dařilo i o tu úplně nejvyšší příčku. To velmi mladá trojice, myslím si, v lize budeme patřit jedním k nejmladším, co se týká věkového průměru brankářů, ale i mužstva. S tím, že jsem tady týden, Patrika znám nějakou dobu, už samozřejmě z Michalovců, na kluky poznávám, ale na druhou stranu si myslím, že ta spolupráce zatím šlape na super úrovni, chlapci se snaží, pracují na 100%, možná i víc na tom tréninku, ta komunikace je taky velmi dobrá. Myslím si, že ta atmosféra mezi námi vlastně v takovémto mini týmu, dá se říct, 4-3 golmani a trenér golmanů je na velmi slušné úrovni a já jsem za to rád, že jsme našli společnou řeč na tom začátku a i ty tréninky podle toho vypadají a kluci si myslím zatím odvádějí velmi dobrou práci. Samozřejmě tím, že se pohybuji ve fotbale nějakou dobu a působil jsem na ní na Slovensku ve slovenské lize, tak já se samozřejmě znám, jak z té dřívější doby, ale samozřejmě myslím si, že hlavně to poslední období, kdy je tady nové vedení, nový pan majitel, který ten klub posouvá úplně do jináčích sfér než dosávat bol. Takže určitě ten klub začíná mít velmi, myslím si, velmi dobrý zvuk nejenom na Slovensku, ale tím, že jsem jí z Čech, tak určitě i v tom Česku už začínají ten klub vnímat jako klub, který má velkou perspektivu a snaží se nejenom nějakými řečmi, ale hlavně těmi činy, co se týká jak stadionu, tak akademii. A samozřejmě nějakou cestou fotbalovou dostat se do popředí a do podvědomí těch fanoušků. A to si myslím je velmi důležité. Samozřejmě další kapitolou jsou fanoušci, kteří si myslím na Slovensku momentálně jsou jediní, kteří navštěvují v takovém hojném počtu a dokáží vytvořit takovou atmosféru vlastně jako na stadionu Dunajské. Takže určitě toto je super a já věřím, že to bude pokračovat a že se nám v tom bude dařit ten stadion naplňovat a s fanoušci nás budou podporovat. A já mám i takový trošku osobnější vztah vlastně k Dunajské, protože můj děda pochází z Dunajské Stredy, když jsem teda Čech, ale vlastně je tady i na hřbitově pochovaný, takže vlastně trošku i tu Dunajskou jsem sledoval nejenom vlastně k tomu jako fotbalovému, ale i k těm takovým těm rodinným vazbám, které tady trošku mám. Tak vlastně ta moje kariéra se vždycky dělala na nějaké takové delší období. Já jsem většinou v těch klubech působil nějakou delší dobu, ať to bylo v Baníku Ostrava, ať to bylo v Dánsku, v Midtjyllandu, nebo tady na Slovensku, jak Michalovce nebo Trnava. Myslím si, že jsem zažil na mé poměry si myslím docela dobrou kariéru, protože když jsem někdy končil střední školu v 18 letech, nepředpokládal jsem, že to dotáhnu do ligy a že si zahraju i v reprezentaci nebo dokonce evropské poháry, což se mi povedlo a za to jsem moc rád, protože to byly super zkušenosti, poznal jsem spoustu super lidí, nejenom hráčů, ale i trenérů, procestoval jsem si myslím dost světa, takže ten fotbal mi určitě přináší velkou radost a určitě ty největší úspěchy můžu brát, jakoby vyhrát titul s Baníkem nebo vyhrát český pohár s Baníkem v Dánsku, když jsme skončili druzí v lize, nebo když jsme postoupili třeba s Michalovcemi naposledy do Fortuna ligy, což určitě ty jsou asi ty největší zážitky, co se týká fotbalové kariéry a já jsem za to rád a jsem rád za to i taky, že se mi podařilo nějakým způsobem na tu končící hráčskou kariéru navázat vlastně tím, že jsem se stal vlastně trenérem brankářů a vlastně si takhle vlastně jakoby prodlužuju tu fotbalovou aktivní činnost, což asi si myslím to nejlepší, co může člověka potkat a ta práce mě nesmírně baví a je to super, že člověk může dělat to, co ho baví. Tak já oba dva vlastně brankáře znám, Stana Vahlu spíš jako trenéra a s Ivošem Šmukrem jsem působil v Ostravě, i co se týká jakoby kolegové, jsme byli v A týmu.
A znám se vlastně, nebo znal jsem se s jeho taťkou, který vlastně byl takový tím zakladatelem té brankářské školy v Ostravě, a myslím si, že tam ta taková ta systematická práce se odrazila vlastně v tom, že ta Ostrava měla dlouhodobě dobré brankáře, protože byl to jeden z prvních klubů vlastně, co se týká Československa, který opravdu začal pracovat s opravdovým trenérem brankářů, s opravdovým brankářským tréninkem, i když ano, ten trénink byl trošku jiný než je dnes, co v té době, ale na druhou stranu musím říct, že právě toto vlastně přivedlo nebo vychovalo spoustu těch golmanů a bylo to taková trošku výhoda proti těm ostatním klubu, že ten pan Šmukr tam dokázal nejenom vlastně tou svojí prací, ale i tím vlastně těmi výsledky přesvědčit třeba ty golmany z okolí, že šli do té Ostravy a tam zůstávali a trénovali, a Ostrava vlastně každoročně měla spoustu dobrých brankářů, a kteří se prosadili nejenom vlastně co se týká Československa, ale i v zahraničí, to byl Pavel Srníček, Luděk Mikloško. Takže určitě ta škola tam byla kvalitní a odchovancem vlastně i té školy je trochu Patrik Macej, který tam působil, a já jsem sice tam přišel trošku už v pozdějším věku, nejsem úplně odchovaný do Ostravy, ale prostě ta laťka brankářského tréninku tam byla vždycky na vysoké úrovni.